Toto prichádza. Toľko krásy na nás. Obýmať sa nemôžeme teraz. Sme skupina The Afro Gang. A každý, teda väčšina sme z Bratislavy, akurát on prišiel, Lorenzo prišiel z Berlína, aj pôvodom z Beninu. Kde ste si našli tohto fešaka? Na internete. Ale nie! Ale nie! Vy ste sa dali že... ako... Dancers for rent.com. Budeme tancovať afro, čo sú vlastne moderné africké štýly. Je to proste moderný tanec, ktorý teraz tancujú mladí ľudia v Afrike, v kluboch, na ulici, len tak, hej, keď sa zabávajú. A strašne ma to pohltilo úplne, že celú od hora dolu. A ja to tak roznášam na Slovensku hlavne. Pre talent sme si pripravili brutálne číslo, bude to pecka, dúfam, že sa to bude páčiť. A vlastne kvôli tomu sme sa takto všetci zbehli a vytvorili sme niečo. OK, let's go! Poďte, let's go! Držíme vám palce veľmi. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý ako večer. Sa voláte? My sme skupina The Afro Gang. The Afro Gang. Odkiaľ ste? Sme tanečníci. Aha, to je dobrá odpoveď. Z Bratislavy. Á, tak. A z Beninu. Som z Lorenzo, ľubím Slovensku. Benin je tam na západe, ako je Côte d'Ivoire, Liberia. Áno, presne tam. Spolu? Hej. Dobre, tešíme sa na vaše vystúpenie. Ďakujeme. Viem presne, prečo tu nie je Marcel, lebo toto je UV vystúpenie a on má nové zuby, aby svietil. By svícil, jeho zuby by svícili. To nie jak ja, mám síce krivé, ale za to žlté. Ráda. Výborný, výborný. Živočišný a sexy. Byl to pářivý tanec? To jaký ano. Jaký? Pářivý. Já jako... Pářivý tanec to byl. Akorát mám pocit, že jaksi nedošlo k počnutí. Bylo to jako hodně přes kalhoty a bylo to takový, řekl bych... Opatrný. Že pářivý tanec může být daleko ostřejší, zvlášť když se jmenujete Afro Gang. Vy jste byli takový gang, ale spíš řekl bych jemně nuda gang. To já teda strašně nesouhlasím. Nesouhlasím. Ne, naprosto. Já tiež souhlasím, mně se to páčilo tiež, ale já bych se ještě věci tak jakože odvězala. Já chápu, že s bílýma se blbě spolupracuje, ale šel bych do nich ostřejc, člověče, ostřejc. Tak po Africe. Mě to teda bavilo. Je to přesně prostě tanec, který mě baví, protože byl přírodní a byl sexy a já jsem teda byla spokojená. Mně se to páčilo. Pojďme hlasovat, Kubo. Ona mi... Moi non. Moi, oui, ano. Trikrát ano, tři oui, postupujete. Ďakujeme. Felicita Dion, jete ďalej, vidíme se, čau. Wee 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 w